Dobré ráno. My jsme se konečně zbavili tady té hromady štěrků. Zavozili jsme většinu toho půdorysu. Tady jsme si udělali stavební otvor ve zdi, který jsem chtěl stejně přezdít na 30. A tady už je znivalizovaný štěrk s tou geoškou. Jo, takže jsme tam dali geošku na to štěrk a teďka taky tu geošku. Tak už je to takový čistší. Je to čistší. A připravený na betonáž. Tady v té místnosti je to taky připravený na tu betonáž, ještě ta geoška, že jo. Nějaký zdící práce jsme dělali. 2 dny práce. Vyzděli jsme základy pro příčky. A trochu jsme se pověnovali tomu prahu. Tam budou ty kamenné placáky a vlastně schůdek potom na čistou podlahu tady v té místnosti. Tak jsme tady udělali takový základek a to vizuální finále. S tím si pak pohrajeme na už vyrovnaným a stuhlým podkladě. Ale tady ty příčky, tady ty ztracenky jsou podbetonované, teďka jsou zabetonované, je v tom nějaká ta výstuž a za mě to takhle stačí. Takže ještě tady trošku posypat, pocukrovat tu hlínu tím štěrkem, nějaká ta geoška a tady se to taky dá už zalit tou betonovou směsí. Takže zmizejí ty základy, ale já to tady mám narýsovaný. Jsem si koupil barvy. Ten spray, takovýhle reflexní zelený, vlastně ukazuje, kde jsou ty příčky. A na to se pak bude zdít a bude to cihla plná. Právě že recyklovaná, přiznaná, asi bíle omítlá, uvidím. Takže tak. To byl krátký report s tím betonováním, který přijde následně. Bude zakončená jedna etapa stavby a bude se moc věnovat člověk dalším věcem, no. Elektrů, instalacím, těm příčkám, zařizovacím předmětům a tak. No jo, tak se mějte hezky. Tak na viděnou a naslyšenou.